Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa ze hry Final Fantasy 2019. A určitě víte, co mě momentálně provází za trable. Pokud ne, tak to jen tak na začátek zopakuju. Moje grafická karta se pokazila, takže jsem ji dával na reklamaci 30 dnů, to už teda uběhlo. Při cestě zpátky však musel, já nevím, někdo, by si kurýrovi to spadlo, nebo to přibalení, nebo nevím prostě, co se stalo, ale rozbalím to, jako obal nebyl poškozený nějak, to je mi docela divný. Rozbalím to a na jednom větráku prostě dostal asi prdu, protože tam bylo zohýbaný jak vrchní kovy, tam byly místo plastu, to byly kovy, tak větráček, jo, nebyl v ose, byl prostě otočený, jako vyhnutý, a drnčelo ty okolní kovy a plasty, tam je i plast, a bylo i zohýbaný žebrování na no, jakože, jak jsem říkal, heatsink, myslím, prostě na pasivním chladiči. A zdálo se mi, že ohlej i tištěný spoj nebo tišťák prostě, jo. Takže to muselo dostat prdu jako prase, moment, já tady jenom odpovím na zprávu. Tak, jsem zpátky. Takže jsem jim to tam zase vrátil a řekli mi dalších 30 dnů nebo kolik, že musí opravdu posoudit, jestli to opravdu je zničený, jo, nebo jestli to může používat nebo ne. Říkám, co to je za pitomce, když tam jasně drnčí dva větráky, nebo dva ventilátory o okolní vlastně materiál, plast nebo kov, tak jako já to prostě nechci, to zboží, jo. Skurvili jste to při cestě, nebo takhle, skurvili jste to, já jsem to nebyl, já jsem to prostě doma rozbalil a už to bylo. A nikde jsem s tím neflákl. Nebo jako, že bych to udělal schválně, to ne. Takže to je vaše chyba, nebo kurýra chyba, to si vyříte mezi sebou, to je mi jedno. Každopádně jsem zase bez grafiky, no. Jako, nevím, no. Každopádně už je to několikátá věc, co se mi takhle, jakoby, nebo co je za problém s Alzou, takže už u nich absolutně nic objednávat nebudu, pokud nebudu muset. Jo. Dobrý. Když tak se můžete kouknout na minulý video, co jsem dával, je tady na kanále u mě někde, takže si ho můžete najít. Tam jsem to, myslím, rozebíral víc trošku. Tak, ale abyste pochopili proč, nebo jak to, že natáčím, tak jsem si z bazaru koupil grafiku. Jo, jen tak přechodně tady stála málo, stála asi 2000. Takže je to 1050, čili je to ještě horší, než jsem měl doteď. Jo, doteď jsem měl 1060. Takže jo, no, co se dá dělat. Takže proto můžete vidět, že ty textury jsou docela ošklivý, takový hnusný, malý dohled a všechno. Ale zase to běží hezky plynule na 60 FPS, nebo aspoň, když zobrazím takhle počítal, tak je všude 60, jo. No. Takže tak. No. Vůbec nevím, co jsem za ten měsíc tady dělal a nedělal. Takže se tak poportem. Jasně, tady jsem sklízel, dobře. Tady jsem asi chtěl kultivovat, OK. Tady je traktor a to je všechno asi. No, takže já bych to viděl asi tak, že bych rozjel tady sklizeň. Tak, omlouvám se za další střih, jsem tu. Takže bych asi rozjel tady ty, měl startovaný, aha, tady sklizeň, bych to dodělal. Já jsem vám sliboval asi senáže, co? Teda slamáže. To si tak jako matně pamatuju, jenže to si úplně se mi do toho teďka nechce. Když tady mám ještě rozdělanou práci, tak to je všechno hotový. Takže tady pokosíme zbytek, to je vlastně poslední pole, že jo, co máme na kosení. Je to tak. Jo, všechno ostatní je sklizený kromě tohohle, no, tak aspoň to bude být všechno cajku. Tak. Já se ještě musím podívat, jak je to se zvukama, mám asi hodně stlumený, co?
Tak vydržte, já se kouknu rychle. 30, no to zase není tak málo, to nechám asi na 40. 40 teda. Tak. No a říkám, je to asi fakt po měsíci, co natáčím, jo, že já jsem tam pár videí měl přetočených, asi jedno nebo dvě. Takže ty jsem tak nějak vydal a prostě už měsíc, skoro přes měsíc už jsem nenatáčel, jo, takže já zase do toho musím trošku dostat. Jo, jinak omlouvám se za tu špatnou grafiku, je to takový nouzový řešení, co jsem v současné chvíli udělal, protože nic jiného nenapadá, no. Zase výhodu to má tu, že jakmile vyřídí tu reklamačku, tak mi v podstatě vrátí peníze za to zboží. A já to udělám tak, že si doplatím něco ze svého a prostě už pořídím nějakou tamhle RTX grafiku. Jo, ať mám už zase nějakou rezervu na pár let dopředu, protože už začíná pocitovat, že na ty nové hry to úplně není. Tady tam ta sestava, protože už je to 3 roky starý, že jo. A ani tehdy to nebylo žádný dělo, že prostě tam i 5, 10, 60, jo, tak jako prostě to bylo takovej střed, no, tehda. Sice to bylo drahý, ale prostě nebylo to úplně high-end, no. Tak já jdu tady nakonec, udělám zase další střih, protože tam tady chci dělat hrusný zvuky. Tak jsem tu, mám, zase jsem opět nachlazený, takže mám nějakou rýmu, takže proto nechci vám tady smrkat a farfiat do mikrofonu. Vůbec nevím, kde jsem se zase nachladil, nebo to, protože to je furt trošku chladno, já jsem zvyklý, že je furt teplo, že jo, vylezu ven jenom prostě lehko oblečený v triku, třeba v džínech nebo v kraťasech a je to, no. A je to, už je člověk nachlazený. No. Já bych to jezdil asi tamhle podél té řeky. Tam to vypadá jako nejdelší, nebo jako je to nejdelší strana. Tak. Dobré. Jak slámu budu dělat všechno, protože za to jsou docela dobrý peníze tady. Už předtím se mi potvrdil, že tamhle třeba za 3 sběráky bylo 10 tisíc. Což přímě není málo. A když ty slámy je tolik, tak sice to bude trošku sraní s tím to tam odvozit, ale budou peníze, no. Tak. Jak momentálně, co jsem koukal, tak za ten měsíc, to už je jako asi další dobu, ale vyšlo pár hezkých map do 19, ale jakože na nové stroje, prostě velký mapy, ne tady na malý, takže se vás chci zeptat. Kdybych zase začal natáčet z velkých strojů, jo, jak jsem teďka natáčel Marvel Manor Farm, tak kdybych zase začal natáčet, jako prostě pokračoval v té sérii, a točil bych zase ale z jináčí mapy, jo, prostě že bych založil novou mapu a jel bych tam od začátku. Napište mi, co si o tom myslíte, abych si vybral, já teďka nebudu dávat vybrat vám, protože vy byste vybrali mapu, která mě se nelíbí, jako vždycky. Ne, samozřejmě, jakoby, jich tam moc nejsou, asi 2 nebo 3 mapy na výběr. Takže to bych si vybral, abych se musel projít a prostě co by se mě líbilo, tak to bych začal. Jo, a začal bych od začátku prostě, jo. Buď to, jestli by tam byly nějaký stroje už koupený, nebo jestli bych si musel vlastně vzít třeba půjčku nebo tak, prostě bez čítování peněz. Jo, takže tak. Napište mi to do komentářů, co si to myslíte a já se podle toho ještě tak zařídím.
jsem zpátky. Já jsem to nestřihal, já jsem to pravděpodobně jenom mutl, protože by tam byl skok mezi tím, kde jsem skončil tady a tím, kde bych to zase jakoby střihl a zpátek. Takže jsem to jenom vymutl. Tak, já se tady vysypu, to už bude asi plný tablička. Tak to dovezu do skladu. Jo, jak jsme na tom vůbec s ječmenem? 37 tisíc, no, to docela jde. Tak, tam klidně těch 60 můžu nechat, nebo já to počkej, já to nechám tady. Tady si pak dám traktor, tak. Vlezem do 70-ky. 72-ky, no, dobře. A... jo, už to slyším dobrý, já jsem měl zase úplně stlumený repráky. Tak... jdem. No a přemýšlím, kudy je, jestli... no jasně, já musím jít doleva vlastně a přes brod, jo. Jo. Tak, tady doleva. Tak, tady je voda, kde bude brod. Ski. A jdeme dál. No vidíte, jak tam ty baráky prostě nejsou na té farmě, na to nejsem, nebo teďka už jsem, ale mi na to asi taky nebudete zvyklí z mých videí, protože vždycky jsem to tam měl tu dohlednost na docela dobrou jako vzdálenost. A teďka mi přišla nějaká ještě SMSka na dobrou vzdálenost a jako viděl jsem furt a teďka to prostě se objevuje na tady pár metrů, no, že mám, prosím, takhle vypadá hra na nejnižší detaily, jo. Takhle prosím vypadá hra. Momentík, já se kouknu na SMSku, co mi přišla. Tak, pohodě. Takže v 11 musím být pryč. OK. Takže tak v 10 vyjíždět musí. No, dobře. Tak. No, hele, tady je stará Tatra, ne, to není Tatra, jsem si to je Tatra tam vpravo, to je nějaký, nevím, co to je. Z boku to vypadá jako Tatra 148, ale ne, to není Tatra. Tak, jeď ti potvoro, sakra. No, jak já čekám tady ve hře na nějakou slušnou akcičku, nebo až zapečetím. Zakryju jámu prostě, až budu mít nějaký příval peněz, dobrý, velký. Což by z té siláže určitě bylo, ale je tam toho docela málo. Ale jako, hele, kachny, jak si plujou. jsem to chtěl říct, jo, že bych to mohl jakože zakrýt teďka, ten trošek, co tam je, a sypat do druhé. Jo. Bych mezi tím zase vydělával nějaký peníze, to by určitě šlo, jako by to bych mohl, ale já prostě mám ve zbytku vždycky narvat do jedný. Pak mít jednu velkou zásobu na díl, no. Tak. No největší problém byl v tom, že já jsem si nezasadil, žádnou kukuřici. Jo. Tuhle sezónu, takže já jsem byl totálně bez siláže jako takové. Jsem dělal akorát strávy, teďka si udělám z té slámy. Co je, syp, ne, ty podporo? Musí být nastartovaný, nebo co? Nebo jsem prostě moc daleko. To je jakoby blízko spíš. Aha, no asi jsem byl moc blízko. To až bych se mi podařil zpracovat všechnu tu slávu, co tady je na polích do té hamy, tak si myslím, že by to bylo jako fakt mazec prostě. Protože nevím, čím to je, ale když to berete tou lištou,
na slámu, tak to dává strašně obrovský výnos. I když ty slámy tam prostě není tolik, tak to má strašně velký výnos. Nechápu, jak to. Čím je to možný, jestli tam je nějaký jakoby multiplier, který to násobí. Ale prostě je to tak. Tak. No. Tady už nám toho nezbývá moc na tom poli. Já bych to chtěl v dnešním videu stihnout, ale čas mě docela tlačí. Tak nevím, nevím, no. Uvidím. Už tak by tohle video, kdyby bylo kratší, tak se za to omlouvám, protože říkám to po měsíci a hlavně musím ještě dneska pár věcí zařídit. Takže úplně nemám moc času, ale... ale to nevadí. Já jsem chtěl rychle aspoň něco natočit, abyste viděli o tom, že jsem se na to nevybodl, že furt jakoby se snažím to nějak řešit, jo, tím, že jsem koupil tu druhou náhradní grafiku. Takže jsem opět zase jakoby, jak to říct, schopný natáčet, jo, aspoň teda nějaký tady na malý detaily, to sice jako jo, ale prostě můžu natáčet, takže to aspoň to pozitivum, jak, protože já jsem předtím měl fakt nějakou kancelářskou GT730, jo, tady si najděte, jak ta grafika vypadá, Nvidia GT730. To není ani GeForce, jo, prostě to není GTX, to je prostě kancelářská, je taková multimediální mrcha. A na tom jsem byl rád, že jsem vůbec rozjel ty farmingy, já jsem to hrál na 40, na 30 FPS. Jo, a jako, pardon, ale fakt nehodlám hrát slideshow. Jo, takže aspoň takhle, no. Aspoň něco teda. A jinak v současný době, já nevím, kdy tohle video vydám, buď to hnedka dneska, anebo až zítra. Tak, protože dneska je čtvrtek a zítra je vlastně pátek, logicky. A vychází beta nového Call of Duty a já si myslím, že by ta karta to mohla rozjet na nějaký ultra low detaily. Takže já uvidím, já to stáhnu, uvidím... uvidím, co to, jak to bude vypadat, jak se to bude hrát, a když tak bych vám z toho natočil nějaký kousek gameplaye z multiplayeru. Jsem hovnař, absolutně to už jako neovládám, jo. Já od té doby, co jsem přestal hrát akční hry, jako střílečky a tak, tak jsem ztratil veškerý reflexy, absolutně veškerý reflexy ve hře, jakoby ty herní, že prostě tam se něco mihne vpravo a já to vidím, to už jsem prostě ztratil. Jo, že jak hraju tady simulátory, tak prostě to nepotřebuju, jo, bejt ostražitej. Takže to asi bude vypadat zábavně v mým podání. A to si právě myslím, že by vás mohlo bavit. Sice už teďka vím, že to nebude na mém kanále úspěch, protože vy, jakožto moje komunita, neuznáváte vůbec ostatní hry než Farming Simulator, nebo no, než Farming Simulator. Že ani ostatní simulátory se nechytli. Takže absolutně neuznáváte ostatní videa, nekoukáte na ně. Ale tak přece jenom dám tomu šanci. Pár lidí, co tam hlasovalo v anketě, tak to chtělo. Takže... takže klidně můžu. Teď to asi udělám. Proč zakulíbe ten kombajn, sakra. Jo, já třeba bych... i rád natáčel jinačí titul než Farming Simulator, ale já když to prostě udělám, tak to má třetinový, ne-li poloviční zhlédnutí než Farming Simulator. Já mám prostě hold komunitu založenou nad tím. A nevím, jestli se to někdy změní, ale co mi to štve, no. Nebo štve, jakoby. Byl bych rád, kdybych natáčel jinačí hry než tohle, ale bohužel, no.
Tak. Dobré, máme to. A ještě tady, no ještě takovýhle kousíček, já jsem tam toho míň. To už asi jenom odsouvu takhle. Tak, šup, honem. No, v příštím díle bych se teda vrhl na ty slamáže. Protože teďka tady jakoby musím poklidit tu slámu z polí a můžu začít s kultivací a orbou, pokud bude potřeba někde. Tady já už to asi podrtím, mám tam drtič. Jo, takže začít zpracovávat slámu. A pak připravovat pole na setín. Tak, máme hotovo. Já už to nebudu odvážet do sila. Takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud máte, můžete dát odběr, koukněte do popisku videa. Napište nějaký komentář, napište, co si myslíte o těch o změně mapy v sérii s velkýma strojema, s novýma strojema. A to bude asi tak všechno. Budu rád, když se mnou ještě přetrpíte tady to období na starý, nebo na starý, na slabý grafice. A potom už bude nová, snad doufám teda, pokud to jako vyhodnotí, že jsem si to udělal sám tu újmu, což jsem teda neudělal. Tak by mě zajímalo, jak se to, no, já to prostě z toho zeleného parchanta vytluču. Každopádně, fajn, to se mnou přetrpíte a pak už bude nová grafika a zase novější, nebo zase lepší content, nebo jako lepší tvorba. Protože doteď jsem ani na té 1060 to neměl na ultra detaily tu hru, jo, protože to by nezvládalo. Takže jo, to je pro tenhle díl všechno a zatím čus.